Vážení přátelé, vítejte u dnešní přednášky, kterou jsem si pro vás připravil v rámci programu Mezinárodního dne archeologie. Mé jméno je Matouš Holas a rád bych vám dnes představil takové reprezentační výzkumy archeologických situací, které pocházejí z válečných konfliktů 19. století. Na začátek bych chtěl uvést vlastně, co to archeologie bojišť je. Jedná se vlastně o jakousi subdisciplínu postmediválního archeologického výzkumu. V našem prostředí tedy nazývaná archeologie bojišť, někdy taky označovaná jako archeologie konfliktu. Vlastně ta disciplína se zaměřuje především na novověké lokality, ale může se samozřejmě jednat ve výzkumných tématech i o situace nebo výzkumy bojišť středověkých. Pro tuto disciplínu je poměrně typický mezioborový přístup k tomuto výzkumu, především v té novověké části, protože bez například historických pramenů se tento výzkum v podstatě nedá pořádně vyhodnotit, nebo podobné vlastně postupy metodické by bez znalosti historických pramenů nebylo možné vůbec provádět. V tomto případě jsou pro ty postmedivální konflikty nejdůležitější písemné prameny různého původu, ať už to jsou memoáry účastníků nebo různé úřední záznamy nebo záznamy v kronikách, tak mezi další historické prameny určitě patří různé ikonografické rytiny, malby. Samozřejmě velice důležité pak jsou různé mapy nebo mapové podklady či plány, které se vztahují ke konkrétnímu válečnému konfliktu a v neposlední řadě samozřejmě pro možnosti rekonstrukce vlastně konkrétního bojiště a výzkumu jeho charakteru a jeho podoby jsou velice pak důležité historické zmínky o přírodním prostředí v tom určitém roce, kdy se ten zkoumaný konflikt odehrál. Archeologický přístup pak k těmto situacím, archeologická metodika se pak dá rozdělit na destruktivní a nedestruktivní výzkum, kdy v podstatě tou destruktivní metodou většinou archeologové zkoumají pozůstatky lidské činnosti, v tomto případě tedy činnosti těch vojáků, který se v podstatě dochovají pod ornou půdou nebo pod dnešním povrchem dodnes a to jsou většinou tedy zahloubené objekty typu příkopů, zákopů, polních opevnění nebo zahloubených polních táborů. Z nedestruktivního hlediska jsou pak nejčastěji prostory konkrétních bojišť a vybraných lokalit zkoumány různými analýzami a samozřejmě jsou pak na nich aplikovány nedestruktivní metody typu měření geofyzikou nebo půdním sonarem. To je pro začátek. Samozřejmě důležité znát nějakou historii výzkumu pro obecně tedy archeologii bojišť. Ten první trend, který různé badatele tedy nasměroval do prostoru bojišť z minulosti, je možné sledovat již v 19. století, kdy se v podstatě první archeologové začali zabývat například lokalitami bitev u Maratonu, nebo jak vidíte, bitev u Alesie, anebo v tomto burském lese. Mnohem častější pak vlastně zájem o další typy bojišť je možné rozpoznat vlastně v počátcích 80. let, kdy jsou například lokalizovány prostory bojiště v Abfingu a nebo začínají první výzkumy bojiště u Grunwaldu. Koncem 90. let
jsou pak zkoumány detektorovou prospekcí, například prostory bojiště Ujstedu v Dánsku a dalších bojišť na Ukrajině nebo v Polsku. Tady pro příklad ještě tedy výzkum hromadného hrobu, vlastně ten je aktuální výzkum hromadného hrobu z bojiště u Moháče z roku 1526, který byl nalezen v loňském roce a vlastně stále probíhá jeho zpracování. Lokality, o kterých budu mluvit, některé z nich můžete vidět jejich rozmístění vlastně na této mapě. Vidíte, že většina z nich teda pochází z Německa a Polska. Budu tady mluvit i o lokalitách v Čechách. Samozřejmě o těch lokalitách, které se vztahují k 19. století. Tady pro příklad ještě další lokality, například z období 30. války nebo z období 14. století a jiných etap středověkých konfliktů. A samozřejmě ten v podstatě rámec, ten zájmový rámec, který vám dneska budu prezentovat, tak se tedy vztahuje především k té střední části Evropy a samozřejmě něco zmíním i z amerického kontinentu například. Určitě by mělo zaznít, že vlastně archeologové, kteří se zabývají archeologií konfliktu nebo archeologií bojišť, můžou své příspěvky, své výsledky výzkumu vlastně prezentovat na mezinárodní konferenci, která je od roku 2005 vlastně pořádaná jednou za dva roky. Jmenuje se tedy Fields of Conflict a vlastně na této mezinárodní konferenci se badatelé z různých zemí, z různých kontinentů, právě s ostatními kolegy se s nima vlastně seznamují, nejen seznamují, ale vlastně vedou diskuzi nad těmi tématy, kterými si se věnují. Vidíte, že tady vlastně vymezení třeba toho zájmového časového úseku je od Římské říše až po válku v Koreji. Další důležitá informace je, že vlastně zájemci o téma bitevní archeologie, vlastně v angličtině Battlefields Archaeology, se mohou účastnit přímo vlastně studia této problematiky, kterou nabízí Univerzita v Glasgow, kde vlastně je jeden z mála institutů, který se právě zabývá výzkumem a vlastně tematikou bitevní archeologie. A od roku 2005 u nich pak vychází Journal of Conflict Archaeology, který tedy rovněž reflektuje nějaké většinou množství výsledků právě těch konfliktních výzkumů. A vlastně ten časopis prezentuje nějaký základní směry tohohle výzkumu archeologie bojišť, kterým se vlastně ta vědecká obec vlastně ubírá v různých letech. Takže to je vlastně z toho vědecké strany jako důležitá informace, že je možné se vlastně tomhle tématu věnovat na ty nejprofesionálnější vědecké úrovni, a to například studiem právě v Glasgow. O čem budu mluvit? Připravil jsem si teda základní takový ty konflikty z 19. století, které archeologové z nějakých různých příčin se snaží zkoumat v rámci teda těch bitevních polí, těchto konfliktů. 19. století nám samozřejmě v té střední části začíná revolučními válkami a pokračuje pak tedy od roku 1803 do roku 1815 sériema různých bitev, kolečních válek v takzvaných napoleonských válkách. To je vlastně úsek, ve kterém máme těch archeologicky zkoumaných situací a bojišť vlastně nejvíc. Na to navazují takzvané revoluční roky a revoluční války z období let 1848 až 1849. Tam už těch archeologicky zkoumaných lokalit není tolik. Některé z nich se třeba zkoumají především v Maďarsku nebo v Dánsku. To budou ty příklady, o kterých budu mluvit.
A další konflikt, vlastně, který jsem si vybral, tak má vztah tedy k takzvané Krymské válce a tam budu prezentovat vlastně pouze jednu lokalitu. Jsou to konflikty, které v tom 19. století proběhly, ale archeologové se na ně nezaměřují v takovém měřítku, jako například u těch napoleonských válek. Jiný případ pak je samozřejmě výzkum bojišť americké občanské války, kdy v podstatě velká část těch vědců v podstatě tu archeologii bojišť, dalo by se říct, jako založila nebo přímo jako nastartovala tou metodikou, kterou tam běžně používají. A pro nás, pro Evropany, to pak jsou poměrně důležité informace, jak podobné bojiště vlastně zkoumat. Takže americká občanská válka v podstatě z archeologického hlediska prozkoumána poměrně hodně. Dalším konfliktem pak, o kterým budu mluvit, je možné tedy zařadit druhou šlesvickou válku z roku 1864 a samozřejmě pro nás, jako pro prostor východních Čech a pro Královéhradecký kraj velice důležitý konflikt prusko-rakouské války z roku 1866, který je již archeologicky zkoumán několik let a ty první výsledky a ta metodika vlastně už se nějak uceluje a další cíle a další vlastně poznatky, které chcem získat z těch bojišť, se jakoby dál líp definují a v podstatě nám přibližují spoustu informací o této válce, která má pro nás vlastně ten regionální význam, protože ty bojiště vlastně v našem kraji jich je velké množství a pro archeologii to je velice důležité téma. Řekl bych pro archeologii bojiště určitě. A zakončil bych tu sérii příkladových konfliktů a archeologických situací vlastně výzkumem bojiště u Little Big Hornu z roku 1876. Tak pokud tedy začneme chronologicky od napoleonských válek, tak jak jsem říkal, je to vlastně konflikt, který je archeologicky zkoumán asi nejvíc ze všech konfliktů 19. století. Je to zapříčiněno i tím, že vlastně pravděpodobná míra obětí během těchto všech koaličních válek tak mohla dosáhnout až k 6 milionů, což docela příznačně reflektuje množství válečných hrobů, které se různě v Evropě nacházejí. A právě i z toho důvodu v podstatě ty archeologové se k těmto situacím dostávají už nejen během záchranné činnosti, během záchrany vlastně těch ostatků před zničením, ale už se pomalu začínají vlastně rozjíždět další badatelské výzkumné projekty, které na některých lokalitách trvají už více jak několik let a v podstatě už dávají, už zakládají nějakou výzkumnou tradici přímo, dalo by se říct. Když budu pokračovat chronologicky, tak jeden z příkladů nálezů válečného hrobu pochází z takzvané třetí koalice. Pochází přímo tedy z České republiky, kde bylo nedaleko bojiště u Slavkova v roce 1994 nalezeno během stavby odpočívky, takzvané rohlinky, tak byl nalezen válečný hrob, kde bylo pohřbeno 22 mužů. U nás vlastně první archeologicky zkoumaný hrob z tohoto období a vlastně přinesl první doklady například válečné chirurgie, kdy v tom hrobě byly uloženy ostatky jednoho vojáka, který vlastně podstoupil amputaci nohy oblasti stehenní kosti a vlastně ani to život nezachránilo a byl společně pohřben s ostatními zemřelými vojáky v tomto společném hrobě. A mimo ta těla, tak tam byly vhozeny dva takzvané amputáty, což byly právě části holených kostí, které
byly odříznuty od některých jiných vlastně vojáků, který podstupovali ten chirurgický zákrok. Vidíte například nálezy francouzských knoflíků, konkrétně tedy 51. pěšího pluku a například i nálezy jakési modlitební Madony, pravděpodobně tedy ruského původu. Mezi těmi ostatky byl nalezen i obratel, který byl poškozen střelou k průměru 16 mm, která pravděpodobně tedy vnikla do toho obratle přes hrudník. Druhým příkladem, který se tedy vztahuje k metodice detekce nálezů pomocí detektorů kovů v prostorech bojiště, tak ten pochází z prostoru výzkumu bojiště u Pultuska v Polsku. Toto bojiště se tedy váže ke čtvrté koalici a vlastně archeologové, kteří ten průzkum prováděli, tak detekovali 800 předmětů a z nich bylo 614 předmětů náleželo střelivu. Zkrátka velké množství střeliva právě z období napoleonských válek, ale nejdůležitější zjištění tam například bylo, že se snažili analyzovat nejen ty tvary nebo postupy výroby, vytvořit pak i například repliky a různý experimentální kroky, tak vlastně zjistili, že i spousta těch olověných střel je deformována zvěří, konkrétně tedy otisky zubů. Vidíte, že vlastně tady to přímo přiřadili k nějakým například divokým prasatům nebo k hlodavci. Takže vlastně ty střely, které byly v té době vystřeleny v prostorech bojiště, například v nějakým lese, tak buď vlastně se k ním dostali hlodavci nebo divoká prasata jako mrchožrouti, anebo v průběhu let zkrátka zvířata na to olovo nějak cílili, protože vlastně olovo má takovou nasládlou chuť, takže to byla jedna z interpretací, že buď se k tomu ty zvířata dostali postupně, anebo to může být vlastně i doklad nějakého mrchožrouctví na bojišti vlastně po bitvě. Pro vlastně pátou koalici, pro válku páté koalice je hodně z archeologického hlediska typický výzkum bojiště u Wagramu, bitvy, vlastně, která se odehrála 5. a 6. července 1809. Je to nedaleko Vídně. V prostorech toho bojiště byl vyvolán v rámci výstavby dálnice, vlastně záchranný výzkum, který protnul, to vidíte vlastně na tom obrázku přímo, prostory těch jednotek nastoupených k bitvě a trasu té dálnice. A ta trasa vlastně protla přímo téměř střed těch linií a odkryl ten výzkum nejen tedy materiál z ornice, který byl opět detekován, tedy detektory kovu, tak odkryl i velké množství zahloubených objektů, které jsou interpretované jako zemnice, taková vojenská obydlí pro rakouskou armádu, která tam vlastně před tímhle střetem měsíc v podstatě byla v polním táboře. Pak po vlastně skončení bitvy do těchto prostorů, do těchto zemnic, pak vlastně bylo velké množství těch zabitých vojáků pohřbeno. Tak to například vypadá prostor vlastně té výstavby po detektorové prospekci, tady vlastně můžete vidět prostorovou distribuci střeliva použitého i nepoužitého. Těch nálezů tam bylo nalezeno přes 2000 a v některých místech to vlastně i koresponduje právě s prostory, kde byly zřízeny tyhle polozemnice, kde byly tyhle zahloubené objekty nalezeny a v podstatě to i odpovídá těm místům, kam pak byli ti vojáci vlastně po bitvě pohřbeni.
Můžete například vidět pohřbení těch vojáků společně se zvířaty, tady konkrétně s koněm. A vlastně ten rozsah je poměrně velký těch válečných hrobů. Výzkum vlastně teďka v tomto čase se nějakým způsobem zpracovává a můžete například na facebookových stránkách té instituce, která to provádí nebo která se zabývá tímto výzkumem bojiště u Wagramu, tak můžete vlastně sledovat ty aktuální informace i spousta fotek tam je pro zájemce právě těchto poznám se tuhle problematiku a je tam nafoceno velké množství nálezů i těch samotných situací, těch hrobů. Ze stejné vlastně koaliční války pochází i další nález od nás ze Znojma, který teda se váže k bitvě u Znojma, která proběhla vlastně po bitvě u Wagramu, kdy rakouská armáda ustupovala zpátky na Moravu, k Olomouci. A během vlastně výstavby obchodního centra u silnice mezi Dobšicemi a Znojmem bylo v roce 2004 nalezeno celkem 6 hromadných hrobů s celkem 57 pohřbenými. Kromě toho, že vlastně u nich bylo nalezeno dost málo předmětů, tak prošly ty ostatky antropologickou analýzou, která například potvrdila to, že kromě tedy těch válečných zranění, jako byla například tříštivá zlomenina stehní kosti, tak hodně těch vojáků, těch jedinců trpělo během té své vojenské služby. Byly tam nalezeny vlastně také zánětlivé změny na lopatkách jednoho jedince a u některých byly vlastně potvrzeny i takzvané patní ostruhy, což může poukazovat na tu nadměrnou zátěž organismu, co se týče těch třeba vojenských pochodů. Takže pro nás velice důležitý nález z pohledu antropologie a z pohledu vlastně interpretace toho vojenského života během napoleonských válek. No, další množství válečných hrobů bylo nalezeno v prostorech, kudy vlastně Napoleon vlastně procházel do Ruska v roce 1812 a vlastně to množství hrobů je naprosto enormní a velká část z nich byla archeologicky zkoumána a máme z nich velké množství informací. Kromě tedy hromadných hrobů a hrobů těch prostých vojáků, tak máme podklady vlastně i k čistě badatelskému výzkumu a hledání ostatků francouzského generála Goudina, který byl během bojů u Smolenska těžce raněn a záhy zemřel vlastně v jedné z ambulancí ve městě, i když mu byla jeho levá noha amputována. A na základě vlastně tohoto příběhu, na základě toho, že se vlastně nevědělo doteď, kde byl přesně pohřben, tak vlastně vědci z Francie i z Ruska přistoupili k badatelskému výzkumu a snažili se ten hrob najít, což se jim v roce 2019 povedlo. Našli ho teda na jiném místě, než původně zmiňoval například francouzský maršál Davout. Takže vlastně to zase potvrdilo to, že ty francouzské memoáry přímo těch generálů nemusí být přímo přesné. Jeho hrob se tedy nacházel v tom obraném komplexu opevnění Smolenska, nebyl umístěn teda na těch místech, co uváděl Davout. A prostě po nálezu a nějaké identifikaci těch ostatků proběhly i testy DNA a hledání vlastně potomků tohoto generála a samozřejmě ty ostatky pak byly převezeny do Francie. Velké množství hrobů, které pocházejí přímo z bitevního střetu a vznikly v podstatě na bojišti, tak mnoho z nich bylo zkoumáno na bojišti u Borodina. Vlastně na bojišti největší
jednodenní bitvy celých napoleonských válek, nejkrvavější bitvy celých napoleonských válek, která se uskutečnila 7. září 1812, tak v prostoru tohohle bojiště vlastně máme dodnes k dispozici archeologické prameny formou vlastně výzkumu válečných hrobů z roku 2006 a z roku 2016, 2009 a z roku 2016. V tom prvně jmenovaném roce proběh výzkum přímo v prostorech Borodina, bylo to téměř uprostřed vlastně těch bitevních linií, kde bylo ve dvou hromadných hrobech nalezeno celkem 24 těl a vlastně opět ty ostatky vojáků a ty traumata, ty sledovaná traumata na těch kostech potvrdily poměrně kruté, téměř i osobní souboje, protože tam bylo spousta sečných ran mimo ty střelné rány, které třeba byly u jednoho z pohřbených vedeny do týlu a byly vedeny z bezprostřední blízkosti, tak to vlastně potvrdilo i tu urputnost bojů u Borodina. A i vlastně ten princip pohřbívání, kdy po bitvě, kdy přišla vlastně ta tuhá zima, tak nebyl nikdo, kdo by vlastně ty padlé pohřbil a vlastně ve chvíli, kdy ta půda zamrzne, tak to ani fyzicky nešlo. Takže pokud ten pohřeb proběhl, což bylo třeba příkladem toho nálezu z roku 2009, tak vlastně ty hromadné hroby, některé, jeden z těch hrobů byl umístěn vlastně v suterénu zemědělské stavby, takže vlastně ty mrtví byly nanošeni do nějakého objektu, který se pravděpodobně pak zavřel, nebo spálil, nebo nějak prostě měl nahradit to pohřbení do té zmrzlé půdy, což vlastně v tu chvíli nešlo. Můžete vlastně i na tom snímku vpravo vidět, že zase byli pohřbeni ti vojáci společně se zvířaty, což pravděpodobně na těch bojištích bylo asi běžné. A během toho výzkumu dalšího hrobu v roce 2016 u obce Klokockoje byla vlastně ta hrobová jáma válečného hrobu naplněna nejen tedy padlými z ty bitvy, ale na závěr a na vrch té hrobové jámy pak byly uloženi i vlastně, dalo by se říct, pacienti té jedné ambulance, která byla kousek od toho místa nálezu, protože vlastně u nich byly nalezeny další doklady vlastně válečné chirurgie ve formě těch různých řezů dlouhých kostí. Takže to je zase doklad toho, jak vlastně byly pohřbíváni pravděpodobně, jak dlouho byl ten hrob otevřen a byli do něj pohřbíváni vlastně vojáci z toho bojiště, tak pak tam byli pohřbeni i ti, kteří zemřeli po tom chirurgickém zákroku. Mnohem větší množství válečných hrobů a lidských ostatků bylo nalezeno v hrobech, které tedy nesouvisí přímo s těmi bitevními střety, ruského tažení, ale které souvisí především s ústupem napoleonských vojsk z Ruska. Tam opět funguje povětšinou ta mezinárodní účast vědců, protože o ty ostatky je zájem, nebo je zájem o vlastně možnost se věnovat této tematice. A navíc vlastně složení těch armád bylo vlastně mezinárodní, takže především u těch zemřelých z ruského tažení, kdy vlastně měl Napoleon složenou armádu z nějakých 650 tisíc mužů a z nich něco málo přes 100 tisíc bylo z Francie a zbytek vlastně byly ty vazalské státy z Polska, Itálie, z Rakouska tam byl vlastně armádní sbor, tak bylo to vlastně minimálně od francouzských vědců, prostě o to zájem většinou je a ta mezinárodní účast tam musí fungovat nebo povětšinou teda funguje. Doklady pak z těchto hrobů nejsou jenom ty utržené traumata během těch bitevních střetů, ale jsou to pak i různé epidemie nebo vyhladovění. Tady příklad vlastně z toho ruského tažení se vrátil z 10 francouzských vojáků se vrátil jenom 2. To byl vlastně ten obrovský poměr ztrát. A proto těch vlastně hrobů z toho ruského tažení je tolik. Začnu hnedka tím největším, který kdy byl nalezen
a k jehož nalezení tedy došlo v roce 2002 ve Vilniusu, vlastně v centru města v rámci výstavby. Bylo naleženo teda na lidské ostatky a k tomu pak tedy byli přizváni i forenzní antropologové z Francie, s těmi archeology vlastně z Litvy, si pak rozdělili ten prostor, který se tedy skládal z těch nahromaděných ostatků, které byly vlastně umístěny v příkopu francouzského opevnění, francouzské reduty. A společnými silami se vlastně snažili buď jednu část toho příkopu tedy zkoumat tím forenzním způsobem, udělat vlastně takovou vědeckou sondu a zbytek prostě zachránit tak nějak, aby se to během a před tou výstavbou zkrátka nějak stihlo. Ty výsledky teda tohoto výzkumu vycházejí především z těch různých vzorků a z toho různého sondování, především od těch forenzních vědců z Francie, kdy třeba bylo vypočítáno, že na metr čtverečný vlastně na hustota toho uložení těl byla 7 mrtvých na metr čtverečný. Tím se vlastně stanovil ten minimální počet jedinců, což bylo 3269. A vlastně pro další část toho hrobu, která už vedla mimo výstavbu, tak vlastně ten počet mohl být mnohem větší. A pak vlastně po tom vyzvednutí a potom sečtení se vlastně i potvrdilo, že to množství přesahuje 3000 pohřbených, což je obrovská suma takhle pohřbených těl. Ty forenzní vlastně postupy, které sledují jednotlivá uložení každého z pohřbených, sledují vlastně ty předměty, které u nich byly uloženy a sledují kromě polohy toho pohřbeného i polohy těch ostatních pohřbených kolem něj, nebo ty, kteří byli na něm, tak vlastně se dá z toho vyčíst postup toho pohřbu. V tomto případě vlastně bylo zjištěno téměř vlastně takový logický postup, že vlastně byli do ty jámy, do toho příkopu vazování z krajů, do toho prostředka vlastně byli vazováni nejmíň, protože vlastně ten příkop byl i docela velký a zase to logicky dokresluje to, že vlastně v tom prosinci nebo na sklonku roku 1812, kdy vlastně se Francouzi stahovali za řeku Němen právě poblíž Vilniusu, tak vlastně byly ty tuhý mrazy a tahle ta redukta byla vlastně umístěna u silnice a všichni vlastně zemřeli v tom městě, pak byli vozeni po ty silnici do těchto míst, kde se takhle ukládali právě do už vlastně vyhloubeného příkopu toho opevnění, protože zase nebyl možný vlastně vykopat do zmrzlé země nějakou jámu. Takže vlastně z těch poznatků se potvrdilo i to, že vlastně ten pohřeb probíhal v zimě, že vlastně některé ty jedinci byly vlastně tom mrazovým jakoby stuhnutí, to působení mrazu na nich, na ty poloze toho těla se to nějak podepsalo a všechny tyhle informace pak potvrdily, že ten hrob vzniknul někde na sklonku toho roku 1812 například. Samozřejmě bylo tam velké množství předmětů nalezených, jejich počet teda dosáhl 4600 a potvrdil i to mnohonárodnostní složení vlastně francouzské armády, která táhla do Ruska, kdy vlastně u 40 pěších pluků bylo potvrzeno, že vlastně tam byli přítomni i vojáci z Itálie, Polska či Bavorska. Velkou část z nich pravděpodobně zabil hladomor nebo nízké teploty a u vlastně třetiny z pohřbených bylo potvrzeno, že je mohl zabít tyfus, který většinou přináší vši šatník. A vlastně tito parazité a jejich schránky byly nalezeny i ve vzorkách výplně z tohoto hrobu. Takže to zase příklad toho, jak je možné zjistit, jak ti vojáci a apoštolští vojáci umřeli, i když vlastně na tom materiálu, na těch kostných pozůstatcích vlastně žádné traumata nejsou. Takže vlastně tímto postupem je pak možné zjistit aspoň třeba, proč a na co umřeli. Další analýza vlastně sledovala původ vybraných jedinců. Vidíte, že vlastně byly testovány ostatky 78 pohřbených
A vlastně ta analýza stabilního poměru izotopu uhlíku a dusíku potvrdila, že někteří z nich opravdu byli z Polska, z Francie nebo dokonce i ze Španělska. Po vlastně provedených analýzách a po provedeném výzkumu se pak vlastně všechny ostatky přesunuly do krypty a byly opětovně pohřbeny ve Vilniusu vlastně na části vojenského hřbitova, kde vlastně dodnes jsou uloženy s takhle označenou kryptou. Dalším příkladem vlastně podobně situovaných hrobů, které vznikly během ústupu Napoleona z Ruska, tak jsou hroby nalezené v Kaliningradě v roce 2006, kde bylo vlastně zkoumáno 12 hrobových situací, v kterých bylo pohřbeno na 600 vojáků. Zde se opět vlastně do vyhodnocení toho výzkumu zapojili antropologové a forenzní vědci z Francie. A ty vlastně u jednoho vybraného jedince z jednoho hrobu, který utržil vlastně zranění sečnou zbraní, kdy mu byla vlastně odseknutá část do horní čelisti a velká část spodní čelisti, tak vlastně díky počítačové tomografii a dalším analýzám vlastně nejenže rekonstruovali jeho podobu a doplnili vlastně tu chybějící část té čelisti ve virtuálním prostředí, tak zjistili, že vlastně s tímhle zraněním žil 3 až 6 týdnů. Takže vlastně to dokládá zase možná i tu úroveň vojenské medicíny francouzské armády v té době, kdy i s tímhle zraněním byli schopni, i když vlastně byli na tom poměrně dost obtížným ruským tažení, tak byli schopni toho vojáka udržet třeba při životě. Ale i to vlastně dokresluje tu funkčnost vlastně vojenské medicíny francouzské armády. Symbolicky vlastně na polské války ukončím informacemi o bojišti u Waterloo, bojišti vlastně, kde skončilo takzvané stodenní císařství ve chvíli vlastně, kdy se Napoleon vrátil k moci. Bojiště se rozkládá kousek od Bruselu v dnešní Belgii a vlastně 18. června 1815 tady proti sobě stanul Napoleon, samozřejmě bravurný strateg a vlastně ofenzivní vůdce, který byl teda mistrem toho ofenzivního vedení konfliktu a bitev, tak proti němu stanul vévoda z Wellingtonu, který byl naopak znám svou defenzivní strategií a svým defenzivním způsobem boje. A právě na tomto bojišti se vlastně ukázalo, že vlastně využití terénu a využití vlastně krajiny bojiště je poměrně klíčový prvek vlastně minimálně pro toho obránce, v tomhle případě pro Sira Wellingtona. A vlastně to bojiště bohužel dnes typické i tím, že vlastně ta klíčová terénní vlna, na který byly ty britské jednotky rozmístěny v linii, tak vlastně po bitvě v těch místech vznikla, jak dneska známe, takzvaná lví mohyla a tisíce tun vlastně hlíny z tohohle návrší bylo z ní, z toho návrší prostě odejmuto a navršeno na tu mohylu, kde pak vlastně nahoře je socha lva. A vlastně to bojiště tím v podstatě bylo zničené. Ale z archeologického hlediska se tady vlastně můžeme na příkladu tohohle bojiště demonstrovat i to, co všechno pak je na tomhle bojišti možné zkoumat. Vidíte ty body na mapě, to jsou vlastně polohy, kterým se vlastně archeologicky věnují vědci z Belgie a především z Británie. Jedná se v podstatě o charitu, která se jmenuje Waterloo Uncovered, která spojuje vlastně archeologii a
veterány z válečných konfliktů, například z konfliktu z Afghánistánu, vlastně vrátit se zpátky do začlenit se vlastně do společnosti těm veteránům, kteří prostě trpí třeba posttraumatickým stresem, tak jim vlastně pomáhá na těch archeologických akcích vlastně se nějak sebe reflektovat a vlastně ti veteráni mají poměrně dost velký vztah právě i k těmto místům a snaží se vlastně takhle zpátky dostat do společnosti, dalo by se říct. Prostor výzkumu, který jsem vlastně si vybral z těch několika, co oni tam provádějí od roku 2015, tak je farma Hougoumont, která se vlastně nachází na úplným levým křídle francouzské linie, té bitevní linie. A v podstatě v těchto místech se ta obrana britských vojáků vlastně byla naprosto klíčová, protože Francouzi vlastně nemohli udělat, dokud by tato farma nepadla, tak by nemohli udělat vlastně obchvat z toho britského pravého křídla. Takže v podstatě tím, že ti vojáci tu farmu ubránili, tak v podstatě pomohli právě Lignitnoi tu bitvu vyhrát. To si samozřejmě i archeologové uvědomují a zaměřili se na tuhle lokalitu a od roku 2015, kdy vlastně prošla rekonstrukcí a je tam dneska velký návštěvnický centrum, tak se této lokalitě i badatelsky věnují. Probíhala tam například v prostorech před tou původní zdí, která ohraničuje vlastně tuhle tu usedlost, tak tam probíhala skrývka vlastně toho drnu a těch nadlužních vrstev v různých etapách. Vlastně tam se to odebíralo po různých úrovních a všechny ty úrovně pak byly procházeny detektory kovu a vlastně bylo z toho získané velké množství střeliva. A tak, jak oni říkají vlastně Killing Site, tak se snažili interpretovat a nalézt prostor, kde vlastně docházelo k těm klíčovým útokům přímo na tu farmu, protože vlastně v době bitvy tam byl les a ten prostor, to Killing Site vlastně ohraničuje to místo, kde vlastně ti Francouzi vycházeli z lesa a útočili přímo na tu farmu. Takže první co, tak se vlastně zaměřili na tenhle prostor a snažili se tam na základě těch nálezů interpretovat a lokalizovat se ty hlavní body anglického odporu u této zdi. Samozřejmě pak vydělali další sondáž přímo uprostřed toho komplexu, snažili se tam najít základy vlastně těch původních staveb, protože vlastně dodnes se tam z těch původních staveb dochovala jenom ta kaple. A vlastně v době, kdy byla covid krize a kdy nebyli vlastně loni schopni tam ty terénní práce udělat, tak se snažili lidem odprezentovat přednáškama ty dosažené výsledky. Takže například na jejich webu je rozsáhlá databáze nálezů a návštěvník si tam vlastně může rozkliknout jakýkoliv nález a kouknout se, odkud pochází, jak vypadá, jsou tam vlastně nafocenější předměty. A oni tak vlastně prezentují svoji činnost, protože se vlastně jedná o organizaci, která finance získává od dárců, takže tím vlastně dávají najevo to, co tam všechno nalézají a co všechno teda jsou schopni interpretovat a vyhodnotit. Tak vlastně ještě vypadají jejich webovky. Samozřejmě dárcem se může stát kdokoliv a rozhodně má tenhle systém a způsob výzkumu, který vlastně trvá už několik let, tak má jistě smysl. Ale bych tedy opustil vlastně tu tématiku napoleonských válek a přešel bych k příkladům vlastně výzkumu pomocí detektorů kovů dvou, tří vlastně bojišť z revolučních válek, které se tedy odehrály pochopitelně na více místech, ale nejvíc tedy v Dánsku a v Maďarsku, kde vlastně k těm ozbrojeným konfliktům došlo častěji a zkrátka tam ti archeologové mají větší pravděpodobnost, že něco na těch bojištích jakoby zjistí. První z nich je výzkum bojiště u Isted,
bojiště, vlastně největší bitvy, která byla odehrána, která se odehrála v rámci první šlesvické války. Ta válka vlastně vznikla nejen jakoby tím národnostním uvědoměním, který se vlastně Evropou v tom roce 1848 neslo po vzoru vlastně té francouzské revoluce s takhle s odstupem, protože vlastně ten vzniklej německý spolek například, který vlastně vzniknul po rozpadu Svatý říše římský a po napoleonských válkách, tak ten vlastně v tom roce 1848 už politicky byl jakoby nestabilní a vlastně ty feudální přežitky vlastně už ti lidé dál nechtěli snášet, takže vlastně tohle, jak se to neslo Evropou, tyhle myšlenky, tak to samozřejmě doputovalo do Dánska, kde v prostorech zalapských vévodství vlastně ta otázka problematiky obyvatelstva německy mluvícího a vlastně těch Dánů z ty vlastně německé strany, ty vévodství Holštýnsko a Šlesvicko, tak se tam zase rozmíchala ta otázka a Dánové vlastně chtěli pro svoji vlastně monarchii nebo pro svoji sjednocenou monarchii vlastně tyhle vévodství získat, což se jim vlastně podařilo po této válce. A archeologové se právě zaměřili na toto bojiště, protože je jedno z největších a vlastně rozhodný bojiště té války, která trvala několik let. A na tom bojiště se utkalo, jak vidíte, 36 tisíc Dánů a 26 tisíc mužů právě toho holštýnsko-šlesvické armády na linii, která vlastně čítala těch 18 kilometrů délky. A od těch 90. let se právě tomuto bojišti archeologové věnují, především tedy detekci nálezového materiálu, který teda na těch 5 oblastech vybraných z tohle bojiště přinesla na 3000 nálezů. Poprvé se vlastně tady ukázaly i ty rozdíly mezi používáním těch starých zbraní, které nebyly drážkovány a střílely se z nich vlastně kulatý projektily, od těch zbraní drážkovaných, které vlastně používaly už ogivální střely. Takže to je vlastně první archeologický doklad a jsou tam vlastně známé první interpretace vlastně tyhle ty účinnosti právě a toho rozdílu velkého u těch střel. Z té maďarské strany, vlastně z těch bojišť v Maďarsku, kde ta konfrontace vlastně taky vyústila vysloveně k válečnému konfliktu, tak rozhodně můžeme zde zmínit bitvu u Komárna, která vlastně se odehrála v několika etapách. Ta bitva byla několika denní a vlastně archeologové se na to zaměřili rovněž detektorikou a v roce 2003 vyzvedli velké množství nálezů z polohy Posta Ut. Další lokalitou je pak prostor bojiště u Segešváru a to je docela aktuální, vlastně bylo velké množství toho materiálu, těch nálezů v loňském roce vystaveno ve Vojenském historickém muzeu v Budapešti. Vidíte, že detektorový průzkum přines během toho roku 400 nálezů. Když se posuneme dál tedy ke konfliktu, který nazývám Krymská válka, tak zde bych teda odprezentoval pouze jednu část bojiště u Balaklavy, vlastně, kde proti sobě stanuli vojáci Osmanské říše, která byla podporovaná vlastně britskou armádou a francouzskou armádou proti carskému Rusku. Ta válka je poměrně historicky dobře zpracována, především tedy v zahraničí, protože vlastně to je válka, kde proti sobě stanuly mocnosti východu, západu a kde vlastně například ty britské jednotky a britská armáda vlastně zjistila, že od napoleonských válek vůbec nebyly připraveni na takovýhle způsob boje, protože v některých chvílích ta válka připomínala vlastně zákopovou válku, například při obléhání Sevastopole. A ani ta vojenská medicína, vůbec ne, ta britská, vůbec nebyla připravena na
tento typ války a velké množství vojáků tam pak umíralo na různé nemoci a ne přímo v bitvě. Bojiště u Balaklavy je pak tedy známé především útokem lehké britské divize proti, nebo spíš britské lehkého pluku jezdeckého proti ruským dělům. Vlastně ta bitva se točila především kolem vytvořené linie redut, které měly mít tedy obsazeny vojáci Osmanské říše. A vlastně výzkum, který tam byl proveden, tak odhalil vlastně prostor, kam dopadaly dělostřelecké projektily právě té ruské baterie do prostoru této reduty číslo 1. Archeologové pak vlastně hodně vlastně potvrdili ten problém, že prostor tohoto bojiště byl hodně kontaminován materiálem z druhé světové války, takže vlastně ten výzkum se pak omezil jenom na vyhledávání těchto střel, které se poměrně jednoduše daly odlišit od toho materiálu druhoválečného. Ale zkrátka z archeologického hlediska tam víc výsledků známých není. Přejdu teďka k archeologii americké občanské války. Spoustu těch postupů, vlastně těmi postupy se hodně v současnosti vědci z Evropy inspirují, protože, jak jsem říkal, spoustu lokalit z americké občanské války američtí archeologové zkoumali. Věnují se tomu poměrně intenzivně, vlastně vyvinuli i způsob analýzy bitevního pole tak, aby vlastně definovali prostor toho samotného bitevního pole pro jeho třeba ochranu a pro další výzkum. Takže oni především pracují s krajinou toho bojiště, nejen tedy s jeho analýzou, ale pak jako s samotným terénním výzkumem. Hlavní prostory, nebo hlavní témata, kterým se věnují, tak jsou výzkumy leteckých táborů především, protože těch bylo zhotoveno velké množství, hlavně po roce 1863, kdy vlastně skončila ta výměna zajaců, jak ji známe z jiných konfliktů, tak začaly být staveny obrovské zajatecké tábory a jejich doklady a vlastně materiál, který tam dneska zůstal, tak vlastně přináší velké příležitosti vlastně k výzkumu a přináší mnoho informací k této problematice americké občanské války. Samozřejmě tam jsou zkoumána i dělostřelecká opevnění a bravurně tam vlastně američani provádějí detektorové prospekce, které se plochou v podstatě vůbec nedají srovnávat s těmi prospekcemi v Evropě, kdy tam jsou zkoumány fakt obrovské kilometry čtvereční a jsou z toho vyhodnocovány různé informace. A ty vám samozřejmě bych chtěl teďka přiblížit. Jedna z těch lokalit se nachází na bojišti Mine Creek v Kansasu, kde proběhla vlastně jedna z největších jezdeckých bitev 25. října roku 1864, kdy armáda Konfederace s konvojem, který čítal 500 vozů a vlastně s doprovodem 7,5 tisíce jezdců, se vlastně snažili překročit řeku a postoupit do Arkansasu a vlastně v tomhle prostoru ještě dřív, než tu řeku překročili, tak byli napadeni kavalerii Unie, vlastně těch jezdců Unie, nebylo za stolik, bylo jich 2,5 tisíce, ale byli schopni zajmout nějakých 900 jezdců konfederace a hodně těch vozů buď zničit, nebo vlastně odříznout od toho přechodu řeky. V prostoru vlastně tohle bojiště byla provedena detektorová prospekce, která tam byla aplikována opakovaně několik let a vlastně ta interpretace hlavní přinesla informace o tom, kde přesně vlastně ten útok začal, kudy byl veden, kde vlastně došlo k překročení té řeky a kde například bylo místo obvaziště. Tohle všechno jsou informace, které
vlastně archeologové byli schopni z těch nálezů vyčíst a podle typu těch zbraní a podle vlastně cílených prostorů, tak bylo možné vlastně celý ten konflikt, celý ten střet takhle interpretovat. Další lokalita se tedy stahuje k té problematice zajateckých táborů, tenhle ten pochází teda z Georgie, zajatecký tábor konfederační armády, kde byli vlastně umístěni vojáci Unie. Ten tábor tedy vznikl v srpnu 1864 a pro archeologii bojiště vlastně tenhle výzkum zajímavý jenom po tu metodiku, že vlastně ti archeologové použili všechny metody, které vlastně běžná archeologie používá, a to od vlastně geofyzikálního výzkumu, od geofyzikálního měření po půdní sonar, po i tu samotnou detektorovou prospekci, tak vlastně tam udělali i klasickou sondáž, odebrali tam i vzorky. A vlastně byli schopni pak lokalizovat přesně prostory těch budov a odlišit to od vlastně těch dalších mladších aktivit, protože ten prostor vlastně zůstal tuším armádě, nebo zůstal prostě využíván jako v moderních dějinách, takže tam bylo důležité od sebe ty aktivity rozlišit a to se jim v podstatě povedlo. Z polních opevnění bych chtěl říct něco k těmto, které byly nalezeny u řeky Apa, Chola ve Floridě, kde vlastně vidíte v té sondáži, že byly vlastně nalezeny i ty dřevěné pozůstatky od toho palebného postavení pro dělo. Takže vlastně takový archeologická sondáž, tak jak ji známe z terénu, tak vlastně byla provedena v prostoru toho domnělého nalezeného vlastně postavení pro dílo. Vrátím se ještě jednou do Dánska, tedy do míst konfliktu druhé šlesvické války, která se tedy odehrála v roce 1864. Vlastně ten problém toho územního zisku Dánska, to vlastně ze strany Prusů, byl, nebo německy mluvících obyvatel byl furt jakoby přítomný a ve chvíli, kdy Dánové se snažili vlastně novou ústavou anektovat další část těch zalapských vévodství, tak se vlastně pruská armáda, která vlastně společně s rakouskou armádou, s jejím expedičním sborem, se rozhodli vlastně ten problém vyřešit vojenskou cestou. Německý spolek vlastně s tím souhlasil, že bude vlastně Dánsko potrestáno tímto způsobem, protože se vlastně nárokovalo území, které patřilo německému spolku. A zkrátka z toho důvodu pak došlo k válce, která trvala přibližně půl roku. A archeologicky vlastně se tam tomuto tématu minimálně ve dvou případech tedy archeologové věnovali v minulosti. Jedním z nich je lokalita a prostor takzvaného Denneverke, takzvaného dánského díla, což je historická hranice a linie různých opevnění a příkopů a valů, která vlastně vznikla už v 8. století a v podstatě rozdělovala ten judský poloostrov v té nejužší části, rozdělovala a bránila tak vlastně to dánské obyvatelstvo před nájezdy z jihu, tak i v tomto prostoru v roce 1864 vlastně vznikly reduty a redany, tyto vlastně zemní polní opevnění, kterým se Dánové snažili zase tuto vlastně obranou linii uvést v život a v podstatě čelit té pruské armádě. Bohužel vlastně na to neměli dostatek vojáků a téměř bez výstřelu celou tu linii opustili
a pusle s rakušákama vlastně tohleto rozsáhlý obraný dílo vlastně obsadili bez, téměř bez výstřelu. Jelikož to pak v dalších letech bylo například použito a upraveno pro potřeby, vlastně užití v druhé světové válce, tak se v podstatě jedná o nejdéle používaný fortifikační prvek na světě. Druhou lokalitou je pak prostor bojiště u Diplu, kdy vlastně předtím, než Dánové opustili ten polostrov, tak se snažili ještě proti Prusům zdorovat na tomto opevněném předmostí u Sonderburgu a vlastně několika týdnech trvajícím obléhání se vlastně Prusové nakonec přiblížili tak blízko vlastně tomu rakouskému, tomu dánskému opevnění, že vlastně pak jedním rázným útokem 18. dubna celý to opevnění prolomili a dobili vlastně i ten přístav. Historici pak v prostorech naučné stezky přímo na Diplu, tak například sestavili a rekonstruovali podobu všech redut a redanů, které byly v rámci té obrané, toho obraného předmostí postaveno, tak to vlastně rekonstruovali do té původní podoby, protože vlastně z toho prostoru a vůbec té vítězné pruské bitvy nebo toho vítězného útoku pochází velké množství fotografií. Takže oni se snažili například rekonstruovat polohu fotografa na základě například tohohle snímku, toho opevnění číslo 4. A archeologického hlediska vlastně zde byl zkoumán jeden válečný hrob v roce 2013, který byl nalezen před výstavbou rodinného domu a vlastně došlo ke změně projektu stavebního a ten voják, který tam byl nalezen a identifikován jako příslušník dánské armády, tak byl i na tomto místě přepohřben a to místo bylo označeno tím typickým kamenným náhrobkem a samozřejmě informací o jeho pohřbení. To byla poslední informace k druhé šlesvické válce a teď bych teda se přesunul k archeologii prusko-rakouské války, tématu, který je pro nás regionálně asi nejblíž ze všech těch konfliktů, které jsem jmenoval. Vlastně první archeologicky zkoumaný situace z této války, konkrétně vojenský hrob, tak vlastně byly poprvé archeologicky zkoumány v roce 1994 a další vlastně nálezy válečných hrobů, tak jak vlastně ohrožovala výstavba infrastruktury nebo rodinných domů nebo různých stavebních přípojek, tak vlastně byly zkoumány až další jakoby odmlkou od roku 2003, kdy vlastně bylo nalezeno velké množství hromadných hrobů třeba na bojišti u České Skalice, který je bojiště jedno z nejvíc jakoby postižených právě touhletou výstavbou. Dá se nám pak vlastně o další zájem archeologů, hlavně ten badatelský zájem, by se dal datovat k tomu výročí 150 letému výročí této války od roku 2016, kdy vlastně vznikly první badatelské cíle z univerzity z katedry archeologie, společně vlastně je z archeologie Muzea východních Čech v Hradci Králové, tak vlastně vznikly první terénní práce, první výzkumy vysloveně badatelského rázu a těch výzkumů pak samozřejmě jako přibývalo a nadále i přibývá. Kromě těch zmíněných válečných hrobů, tak už vlastně dalo by se k aktuálnímu roku, tak už máme celou řadu zkoumaných pozůstatků po těchto armádách, které se prusko-rakouské války zúčastnily, mezi kterými jsou například pozůstatky polního tábora, samozřejmě i výzkumy polních opevnění, prostorů těch polních opevnění, samotných výzkumů bojišť
ale i, jak se říkal, těch válečných hrobů. Nejvíc, jakoby nejčastěji se právě tahle ta činnost, ta badatelská, rozvíjí na bojišti u Hradce Králové, což je samozřejmě zapříčiněno tím, že vlastně z té rakouské strany zde byla postavena ta velká linie obraných postavení pro dělostřelectvo ve formě vlastně polních opevnění. A je tady vlastně možnost je detekovat pod ornicí například pomocí geofyziky nebo půdního sonaru. Takže vlastně ty badatelské výzkumy, které právě provádějí kolegové z katedry archeologie Univerzity Hradce Králové, tak mají už jakoby první výsledky a jejich ucelený jakoby výstup je v přípravě a je to vlastně jedna z poměrně originálních vlastně jeden z originálních postupů, jak analyzovat prostor toho bojiště a jak v něm vyhledávat právě takto zaniklé vlastně vojenské objekty, jakými jsou třeba polní opevnění. Samozřejmě Muzeum východních Čech Hradci Králové tak zajišťuje i tu problematiku záchranného vlastně výzkumu a záchrany válečných hrobů. Jak tomu bylo například minulý rok nedaleko Rozběřic, kde byl vlastně nalezen a výkopem téměř zničen vlastně válečný hrob. A díky v podstatě provedenému archeologickému dohledu ten hrob nebyl zničen v takovém měřítku, aby vlastně byl zakonzervován a v podstatě ponechán na stejném místě a v budoucnu teda označen a přihlášen jako nový válečný hrob. Mezi ty metody, které se vlastně používají tady na Královském bojišti, tak samozřejmě patří i detektorová prospekce, která přináší stále jako nové informace o tom, jak se ty jednotky v konkrétních místech toho bojiště pohybovaly. Spousta těch prospekcí probíhá právě během přípravných prací pro různé výstavby a vlastně ten materiál se tím poměrně dost rozrůstá. Ty soubory jsou pak v řádech několika stovek i tisíců předmětů. A myslím si, že do budoucna pak se nám zpřesní nějaký celkový pohled na to, jak byl ten vojenský materiál vlastně používaný přímo na bojišti, co se s ním dělo po bitvě, a nebo i to, zda jeho ztráta těch konkrétních věcí nemůže třeba pocházet i z těch příprav na bitvu nebo z prostoru vlastně toho polního tábora například. Samozřejmě se můžete na tyto informace, co se týkají archeologie postrakouské války, podívat i na panelové výstavě, která byla vlastně k tomuto tématu zřízena loni v Muzeu války na Chlumu. A je to vlastně jeden z kroků, jak přiblížit ty metody a jak ty první výsledky vlastně prezentovat formou například takto vytvořené panelové výstavy. Dnešní přednášku ukončím informacemi o výzkumu bojiště u Little Bighornu, bojiště vlastně takzvaných indiánských válek, protože vlastně ten úsek indiánských válek je mnohem širší a výzkum tohohle bojiště nejenže přiblížil vlastně možnosti té archeologie bojišť veřejnosti, ale i vyvrátil jeden z mýtusů, který právě k této bitvě se vztahoval a který vlastně ta veřejnost měla nějakým povědomí a v podstatě pouze archeologové dokázali to nějak vyvrátit a nějak zpochybnit vlastně tu zažitou informaci o tom, jak vlastně bitva u Little Bighornu probíhala. V době vlastně, kdy ty indiánské kmeny, především v tomto případě kmeny Sioux, tak ve chvíli, kdy byly vlastně americkými úřady vyzvány k tomu, aby po opuštění těch zimních táborů, těch táborů předtím, než se vlastně přesunou do letních lovišť, tak to byla jedna z posledních výzev právě v roce 1876, aby se přesunuli do těch prostorů vlastně, kde měli být v rezervacích jakoby
mělo by se říct prostě kontrolování a uzavření. To, že vlastně se ta armáda americká ocitla právě v těchto prostorech, to bylo právě v důsledku toho, že Siouxové vysloveně začali shromažďovat bojovníky a ty americké úřady už věděli, že tam dojde k nějakému válečnému střetu a vyslali vlastně ty americký kavaleristy, aby donutili ty bojovníky, ty kmeny, aby právě se odebrali do těch prostorů, těch rezervací. To, že vlastně velitel té sedmé kavalerie, proslulé sedmé kavalerie, její velitel Custer, že vlastně se posunul k tábořišti těch bojovníků a v podstatě nevěděl, že proti němu stojí 6 000 vlastně bojovníků, kteří si navíc dokázali na to zbouření a na ten odpor získat velké množství palných zbraní. No, vlastně to byly informace, které on vlastně nevěděl a podle vlastně bohužel těch předchozích střetů s Indiánama počítal, že se bude jednat o tábor vlastně normálních, dalo by se říct, normálních obyvatel toho tábora. A v tomhle případě se právě zmínilo, že se jednalo o bojovníky. Archeologové ve chvíli, kdy zašli detektory kovů zkoumat tohle bojiště, tak vlastně zjistili, že ta legendární pozice Last Stand, vlastně to místo, kde vlastně všichni ty kavaleristi umřeli do jednoho a kde drželi tu obranu a kde zemřel i Custer, takže to podle vlastně těch nálezů a distribuce těch předmětů to na tom bojišti zkrátka takhle vůbec nevypadalo. Byl to vlastně boj rozdílných válečníků, vlastně kavaleristi, kteří měli stykně vlastně danou výzbroj a systém boje, kdy vlastně to uskupení 4 jezdců vytvořilo se sednutím vlastně z těch sedel skupinu 3 střelců, kdy vlastně ten čtvrtý kontroluje a hlídá koně, tak nebyli vlastně schopni vůbec se účinně bránit Indianům, kteří vlastně individuálně se cvičili na boji prostě vlastně muže proti muži, takže i to přečíslení samozřejmě tam hrálo velkou roli a ty informace z terénu, které tam vlastně byly získané detektory kovů, tak potvrdili, že prostory, kde ty střelci byli, že nebyli na jednom místě, že byli roztáhli po celé ploše toho bojiště a že vlastně utíkali do ty jedné rokle, kde pak vlastně všichni umřeli nebo část z nich bez sporu umřela, tak potvrdili, že žádný last stand v podstatě neexistoval. Do toho vlastně přichází i antropologický pohled na chování vlastně těch vojáků, na myšlení toho vojáka v takhle napjaté situaci a vlastně tak bylo i možné interpretovat například pohyb těch střelců. Právě tenhle výzkum, který proběh od nějakých 80. a 90. let, tak byl důležitým vlastně mezníkem právě archeologie bojišť, kdy tam právě vědci interpretovali tyhle zjištěné informace nejen tou distribucí, ale i právě třeba tím antropologickým pohledem na vůbec problematiku podobného boje dvou naprosto odlišných vlastně bojovníků a odlišných způsobů boje. Tím bych dnešní přednášku ukončil. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit někdy jindy zas na viděnou.